Tak ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Radim Valenčík a já ho teď právě vyvolávám po telefonu, takže SMSky budou potřebné. No, slyším. Dobrý večer, pane docente, takže já vás vítám opět po čase u nás na Svobodném rádiu na studiu Beta a přeji vám ještě jednou dobrý večer a díky, že jste si na nás udělal čas. Dobrý večer. Tak a nebudeme chodit kolem horké kaše. My jsme se posledně, i vy jste se vyjadřoval na Facebooku ohledně těch událostí ve Francii. Jak vidíte ty demonstrace a protesty žlutých vest? Mimochodem, dneska jsme četli, nebo nedávno jsme četli, že by se k tomu měli připojit i francouzské odbory. Tak můžete okomentovat tu události ve Francii? No tak tam asi nejdůležitější otázka bude, zda to někdo připravil na Macrona z nějakého důvodu, buď už se Macron nehodí jako ten, kdo by dostatečně reprezentoval tu současnou globální moc, a nebo je to vnitřní spor v mocenských elitách ve Francii, to je jedno vidění, čili jako takové to více konspirativní, nelze ho zase úplně tuhle hypotézu zavrhnout. A druhé je, že opravdu, jak se říká, tak dlouho se schodí se čbánem provodu, až se ucho utrhne, neboli ta bezohledná politika, na kterou nebyli zvyklí ti, co vyrůstali v období toho deklarovaného sociálního státu, tak si řekli a dost. A teď to najednou vzniklo spontánně a ta doba a lidé byli nadrženi na to, aby do toho šli. Co si myslím, že je pravděpodobnější. Kdybych to srovnal s tím rokem 89 u nás, tak také. Samozřejmě, že tady byly určité snahy využít toho prutí ve společnosti, aby se toho chopila nějaká klika, ale na druhé straně ten masový odpor doutnala a projevil se. Já si myslím, že ta spontaneita tam hraje velmi významnou roli. Já bych se k tomu také přikláněl už jenom z toho důvodu, že takový ten nezvolený mluvčí celých těch žlutých vest toho protestu prohlásil, že nechtějí, aby se tam prezentovali nějakými projevy politici, že to není politický, že to je zkrátka hnutí ze spoda od lidí, že ti lidé už toho měli plné zuby, hlavně toho, jak je ta francouzská vláda a prezident, jak je vodírá, aby rozdával peníze těm migrantům, protože naše média, mainstreamová, to prezentovala, že to jsou to protesty proti zdražení pohonných hmot, ale když jsme viděli ty nápisy, tak tam se nejednalo jenom o pohonné hmoty, tam se jednalo o to, že snižují enormně s těmi daněmi kupní sílu Francouzů a to se jim nelíbí. Mimochodem, Francie má jeden z, pokud vůbec nejvyšší daňový zatížení obyvatel na světě. No tak samozřejmě, tady je to asi tak, že na jedné straně to byl odpor vůbec proti celkovému růstu životních nákladů, protože lidé jsou tlačeni k tomu, aby se něčeho vzdali a nevědí proč, co zavinili, čím se prohřešili. A začalo jim docházet patrně, že jsou to ta dobrodružství nebo ty globální lumpárny, do kterých je i Francie vtahována, ba dokonce někdy bývá na čele. Prostě Francie nikdo nesejme její hříchy za Libii, ale Francie je namočená do všech ostatních akcí, od Iráku, po Sýrii a po další. A ono to něco stojí. A teď se chce po lidech, aby to platili a prostě lidem se to nechce platit, no. Tak ono v podstatě, já jsem dostal SMSku od paní z Francie, respektive z Česka, jejíž dcera tam žije, vdaná je tam celou tu dobu a ten manžel, ten zeď, tam má docela úspěšnou firmu a říkal, že teď jsou tam takové podmínky, že i úspěšné střední firmy mají v podstatě existenční starosti, protože tam to daňové zatížení je ohromné. No, to je právě možná příčina toho výbuchu té zloby, nemyslíte? No určitě. Tam je hlavně nejenom, že je přílišné, ona je naprosto iracionální. Já mám jednu velmi dobrou známou z Francie, je to Češka původem, je malinko starší než já.
zasloužila se tam o rozvoj jedné rodinné firmy, v 68. tam odjela pracovat na brigádu, neemigrovala z politických důvodů, zamilovala se, vybudovala jednu z nejlepších firm na šampaňské a říká, no a teď já už stárnu a teď přemýšlím, jak to převést na děti. A teď zjistila, že dědická daň je naprosto likvidační. Prostě oni likvidují si sami vlastní rodinné firmy. No to už je absurdní. A ty potom kupují Izraelci, Číňani, Rusové, firmy na sýry, na šampaňský, na víno. No to je přece naprosto iracionální. Pane docente, my jsme byli svědky tady u nás v České republice několika, a teď nemyslím už jenom na té národní třídě v 89., ale třeba na tom Čechteku a tak dále, byli jsme svědky také, řekl bych, brutálnějšího zákroku policie, ale to, co se děje v té Francii, co tomu říkáte, je to vůbec ještě evropský stát takhle masakrovat vlastní obyvatele? No tak hlavně podívejte se, jak se k tomu důrazně vyjádřili bojovníci za lidská práva u nás, v Rusku a podobně. Oni mlčí, oni nic neřekli. Takže já je považuji, a teď to řeknu velmi slušně, za sráče. Mně to připomíná, víte, to chování těch, kteří vždycky mluví o listopadu a tady o tomhle, tak mě to připomíná, hodně mě to připomíná ten vtip, kdy se hádají, kde je větší demokracie, jestli ve Spojených státech nebo v Sovětském svazu. A ten Američan říká, já 1000 lidí přivedu před Bílej dům a řekneme, že americký prezident je vůl a nic se mně nestane. A ten Rus říká, prosím vás, jaká to je demokracie, to já přivedu 10x tolik lidí na Rudý náměstí, řekneme, že americký prezident je vůl a ještě dostaneme vyznamenání. Tak to máte asi tady tohle. Hezký vtip, já ho neznal. Fakt ještě je, že v podstatě ty protesty se teď trošičku otočily a už tam se vyzývá k demisi prezident Macron, k demisi vláda a dokonce tam byly požadavky na vyřešení problému s tou neskutečně ohromnou vlnou migrantů. Lidé, jsou někteří lidé, kteří tvrdí, že to je zase s Sorošem vyprovokovaný a tak dále a srovnávají to s tím, co se dělo u nás na Národní třídě, teda na Národní třídě v Praze, na Václaváku a vůbec u Hradu 15. a 17. listopadu letošního roku. Já si myslím, že to srovnání kulhá na obě nohy, protože tady jde úplně o něco jiného, než šlo těm našim protestujícím. Jak to vidíte vy? Já si myslím, že to je tak. Já jsem bral velmi vážně tu úvahu Jardy Bašty, která byla kvalifikovaně napsána a on to vědomě píše jako úvahu. Jo? On ano, já se s ním o tom dobavím. Za to schytal jako prý nějaké kritické hlasy, ale on to píše velmi čitelně. Jestli to bylo inscenováno za účelem nějaké diskreditace těch hnutí, s tímhle se nezahrává. Ten svět je dneska tak naplněn problémy, že opravdu stačí škrtnout a jak je vidět, tak jednak to hnutí přeskočilo i do jiných zemí. No. Teď nemyslím jenom Jardu Foldinu, který si vzal oranžovou, ne žlutou tu vestu do parlamentu, ale ono to je chytlavé a navíc se to, ta interpretace toho hnutí, protože ty požadavky nejsou zase tak zcela jednoznačné, tak se promítla i do této věci a donutila dokonce tu moc zásahu. Protože někdo už používá vodní děla, pendreky a dýmový granáty, no tak to už je na úrovni té národní, 89. nejméně, že jo? No, ještě horší, protože tady byly vidět videa, jak ti policisté střílejí těmi gujemovými projektily do hlav těch protestujících a viděl jsem video, jak to jedna holka dostala do oka a pak jsem četl, že pravděpodobně tím gumovým projektorem přijde o oko. Tak to se nedělo, aby stříleli do lidí, byť těmi... Ano, je tam i případ té zdokumentované 80-leté paní, která byla tím projektilem zabita, čili ano. Je to něco víc než předstíraný mrtvej šmít, že jo? Ano. Ale to je prostě tak, že v dnešní době vládne dvojí metr. Jinak vymyslel jsem krásnou věc, mi zrovna dneska napsal, jestli jste si nevšiml. Ne, já neměl čas. Já jsem reagoval, ono to je o trošku něco jiného, ale s tímto souvisí s tou vlastní zradou, tak ne teda velezrádou, jak bych řekl, prezidenta. Já jsem si četl ten rozhovor v Lidovkách
tím ústavním, s tím odborníkem na ústavní právo Kyselou. No, to je něco neuvěřitelného, když někdo, kdo se nazve znalcem práva, prostě takhle mluví. Tak jsem to nazval fenoménem demence ze slohovství. Jo, jako, že nejenom demence musí mít fyziologické příčiny, ale někdy je to i snaha sloužit do roztrhání těla toho, co si vyhodnotíme jako tu největší moc. Z toho se opravdu blbne teda. Ježiš, tam si máte nějak veselo. Domníváte se, pane docente, že se těm Francouzům podaří dosáhnout nějakého výsledku, a nebo to ten Macron ustojí, protože já jsem dostal informace, nebo na Facebooku přišla informace o tom, že Macron má neustále připravený vrtulník, kdyby se ten DAF vydal k němu, tak do Elysejského paláce, tak aby mohl včas ulétnout. Myslíte si, že to povede k něčemu, dejme tomu k demisi Macrona, anebo to ustojí a ty demonstrace budou potlačovány tak jako dosud a možná ještě hůř? No, v tom nastartovaném vrtulníku je nejméně 5 velmi zajímavých momentů. Doufám, že aspoň na část z nich si vzpomenu. Za prvé, ten nastartování vrtulník velmi připomíná tehdy v tom roce před francouzskou revoluci, ne v tom roce francouzské revoluce, když se rozšířila fáma, že na požadavek Pařížanů, že nemají chleba, Rakušanka nenáviděná, tedy ta řekla, nemají chleba, tak ať jedí koláče. Ano, to je známý výrok. To bylo to poslední škrtnutí, který to tam tehdy rozdělo. Dneska už se ví, že ona to neřekla, ona byla celkem inteligentní paní, navíc to byla dcera Marie Terezie. Ano, že jo? Ano. A tohle vymyslel Marat, tehdy už dost nemocný, ale zabralo to. Jo? Někdy fakt stačí potom takováhle fáma, i když není pravdivá, už to jede. Ten nastartovaný vrtulník pro Macrona je, možná, že to je fáma, možná, že to je i pravda, ale je to, já tomu říkám, nasíračka velmi slušně, že jo? Je to hodně dobře hozený mezi lidmi veřejný, aby ho to vyprovokovalo k akci. Tak to je jenom taková jedna z těch poznámek. Za druhé, víte, oni než by tam ti lidi došli, tak je spousta času dělat i jiné věci, jo? Ale ten Macron podle mě se ani tak nebál, že tam dorazijou nějaký lidi ze Champs-Élysées. Myslím, že se spíš bál, že to celé je organizováno nějakou klikou, která mu jede po krku, a že by ho spíš přijeli zatknout nějaký komando, který to celý zorganizovalo. On žije tady v tomhle tom konspirativním vidění a proto měl nastartovaný ten vrtulník, pakliže je to pravda. Oni se bojí mezi sebou vzájemně nejvíc, jo? A z toho strachu nikdo nesejme, protože oni odmítají lidem přiznat právo na odpor a nepřítele vidí jenom v té uzavřené skupině mezi sebou. Tak to jeho štáb vyhodnocoval ty příčiny těch událostí. Ale tak to dělali soudruzi za minulého režimu. Oni furt sebe vzájemně obviňovali, kdo tam co proti komu kuje, a vůbec si neuvědomovali tu všeobecnou nasranost más. Ono, tady je ještě jeden takový moment u těch Francouzů. Oni totiž chtějí, dokonce tam byly řeči o tom, že než aby zůstali žít v tom, co žijí, tak ať Francie vystoupí z Evropské unie. Oni neříkali přímo z Evropské unie, ti mluvčí, ale z eurozóny, protože oni jsou neskutečně zadlužený, Francie. Myslíte si, že by se to mohlo těm protestujícím podařit, aby Francie byla nucená, ta vláda, vystoupit z eurozóny? No, tak je dobré, že se řeklo, že nebudeme spěchat se vstupem do eurozóny, protože vidíme, že tam je spoustu otazníků a těžko kdo odhadne, jak se to bude vyvíjet do budoucna. To euro je založeno na tištěných penězích, víc než si dovedeme představit. Jenom naše centrální banka má už dneska skoro 80% rezerv ve sterilním euru, zatímco koruna je přece jenom uročená, ale bohužel
tu korunu, která vzniká při intervencích, nevlastní naše banky, ani dokonce ty zahraniční pobočky, ale přímo na tvrdo zahraničí a odtýkají odsud obrovské prostředky. Ale to by byla jiná otázka. Samozřejmě, že ten projekt Evropské unie po finanční sféře přes dohnal dobu, kdy tam máme nejenom Francii, máme tam Řecko, máme tam Itálii, kde se vede velmi tvrdý spor o výši deficitu a ten spor je jednoduchý. Italští ekonomové spočítali, že kdyby se podřídili škrtům, tak dopadnou jako Řecko. No. Že ten dopad, já vždycky studentům vysvětlu, co je to multiplikátor a oni to vždycky obtížně chápou, neboli, že se smrskne ten HDP natolik, že úsporama vyberu míň na daních, než kdybych nespořil, jo? Čili to Itálie má pravdu, že potřebuje těch pár procent navíc, aby byla schopna splácet veřejný dluh. A do toho Francie, ale nejenom Francie, bouří se Belgie, jejich představitelé chtějí rozdávat rozum nám, ale ta Belgie na tom vůbec nejhůř, ta má největší procento dluhu k HDP. Takže ta situace je opravdu velmi složitá. Ti, co chcou rozdávat rozum nám, tak jsou zadlužený a ještě po nás chtějí, aby jsme dělali ty blbosti, co dělají oni. No, nemá to logiku. No tak on belgický premiér, kterému se rozpadla koalice, protože tam byla velmi rozdílné názory na podepsání globálního paktu o migraci v Marrakeši, kterou Belgie podepsala a ta koaliční strana byla proti tomu, takže jak to tam dopadne, vůbec nevíme v té Belgii. Ale pane docente, on totiž ten belgický premiér nám pohrozil jednou věcí. A mně se ta věc líbila. On nám řekl, že pokud my se nepodvolíme a nebudeme brát ty migranty, takže bychom byli mohli být vyloučeni ze schengenského prostoru. Ale to by nám... Tak ať napřed mluví za svoji zemi. Takže my nebudeme jezdit do Belgie, budíš. Neuvidíme Brugy, neuvidíme kousek dál, je tam rodiště Eulenspiegel a místo, kde působil. Nebudeme nakupovat nad předměstí poměrně levný pralinky belgický. Neuvidíme Brusel a chlapečka, neuvidíme Antwerpy, budíš. Ale semka nebudou jezdit Belgičani nakupovat za třetinový ceny, neuvidějí Prahu, neuvidějí Český Krumlov. Tak to chceme jít touhle cestou, ať to vysvětlí svým obyvatelstvu. No ale ono by to mělo taky jiný dopad, protože kdybychom my byli vyloučeni ze Schengenu a zavřeli hranice, no tak by se k nám ty migranti, kteří teď chodí přes tu zelenou hranici, jak se jim líbí, no tak by se sem nedostali. A v podstatě ten pan belgický ministr, premiér, řekl strašnou hovadinu. Protože tím... No samozřejmě řekl horší hovadinu, než si sám uvědomil. A to už i ta učitelka před listopadem byla chytřejší než on. Jestli to znáte, jak přišla s těma dětma na školním výletě ještě za minulého režimu k těm osnatým hranicím tam někde u Znojma. Něco jsem slyšel. A ty děti se jí ptali a soudružko učitelko, kdo je za těma drátama? My. A soudružka učitelka se zamyslela a řekla, za těma drátama jsme my. Ano. Tak on ještě blbější než ta učitelka, jo, to mám k tomu dodat. Ono se to tedy převrhlo do té Belgie, ale dokonce probleskly zprávy, že se hnutí žlutých vest promítlo i v Bulharsku, kde se začíná protestovat proti politice, pro bruselské politice vlády. Co říkáte na to Bulharsko, pane docente? No to jsou všechno ty, bych řekl, spontánní protesty, jak jsme se domluvili, že asi ta spontaneita zatím bude velmi velká. Já se držím klasiky, také je to moje profesní parketa. Já bych tady zopakoval myšlenku, která byla řečena kdysi dávno, že bez revoluční teorie není revoluční hnutí. Já jsem četl oba dva programy, které vznikly v podstatě paralelně. Teda oni to nebyly programy, to byly dva soubory požadavku. Jeden mě byl více sympatický, jeden méně sympatický, do toho druhého byly dokonce namíchané určité jedy. Ale odpovídala to době zrání. A teď se uvidí, že aby to hnutí mohlo pokračovat, ono se potřebuje sjednocovat. Ono musí rozlišit podstatné od nepodstatného. Ono musí vidět, kterým směrem stupňovat tlak, jak získávat mezinárodní podporu. A to všechno se dá obtížně odhadnout. Čili podle mě
bude záviset nejvíc na tom, jak se to hnutí bude schopno učit, jak si vyprofiluje svoje lídry. A ta první etapa toho spontánního vzdoru vůbec nemusí dopadnout dobře. Ono taky jsme viděli i na videích, jak se tam policisti převlíkají z těch mundurů, berou si žluté vesty, a nebo jsou to i jiné skupiny lidí, to hovořilo se tam o Antifě, jako, podobně jako v Chemnitz, a začali tam poškozovat například ten vítězný oblouk na Champs-Élysées a další Breiger tam dělali, aby měla policie a ten establishment právo zasáhnout brutálně s tím, že právě tito žlutovestáci páchají násilí, ale přitom to byla pokojná demonstrace. Tam třeba pokojně studenti z licea protestovali nebo demonstrovali a ta policie je donutila poníženě klečet s rukama nad hlavou obličejem u nějaké zdi. No, ti demonstranti to potom schválně opakovali. Ale nemyslíte si, že by mohla toto hnutí žlutých vest, že by mohlo skončit právě na těch provokatérech, kteří tam dělají ten Breiger? A to řeknu velmi jednoduše. Každé hnutí stojí za něco jenom tehdy, když je schopno si vytvořit vnitřní ochranu proti provokatérům. Každé hnutí je kontaminováno různými osobami a do každého hnutí jsou nasazeni provokatéři a někteří jsou nasazováni přímo při akci. U nás konec konců 89. Taky. Rok student Šmíd, co si budeme povídat. A teď to hnutí, když chce mít perspektivu, tak se musí ten fenomén provokatéru snažit eliminovat. Ale u nás teďka nedávno byl ten spor s těmi, co připravovali, s anarchisty, co připravovali atentáty na železnicích, jestli si pamatujete. Nakonec se soud osvobodil, protože se ukázalo, že je k tomu inspiroval provokatér. Ano. Takže ta hra vždycky existuje. No samozřejmě, když bych to řekl takhle, buď to žluté vesty, což je pořád ještě takový nevyprofilovaný pojem, se naučí zvládnout ty tradiční způsoby ochrany před provokátéry, ten boj je vždycky velmi intelektuálně náročný, anebo se podaří je zdiskreditovat. Tak to bylo vždycky přece v historii. Teď se dostanu na druhou, nebo kousek jižněji do Itálie. Vy jste se zmínil o tom, že tam Italové chtěli mít deficit 2,4% HDP, aby to byl prorůstový deficit. A Evropská komise byla ostře proti tomu a pan Juncker tam výhružné dopisy napsal. Nakonec Matteo Salvini s těmi ekonomy uznali, že ta 0,4%, že to nějakým způsobem zvládnou. Ale pane docente, jak je možné, že se potom ukázalo, že Německo a Francie má ty rozpočty daleko přesahující ty 2%, dokonce Německo přes 3%, a to nevadí? No tím otevíráte další otázku, kterou říká už staro římské kvodlice diovin odlice dbovi. Ano. Měření, jo, co je dovoleno, jak se to říká česky? Bohovi není dovoleno volovi. Ano. Když jsme u toho, tak připomenu to, co už jsem naznačil, tu ústavní žalobu na prezidenta. To je něco úplně absurdního. Přece Biska, kdyby aspoň o něco se snažila, tak by se měla podívat, jaké procento z našeho vývozu tvoří reexporty, čili my vyvážíme bezziskové marže to, co se vyváží někam jinam. Budiš, tak si řekne, to je ochrana čistě ekonomických zájmů, dneska jsou důležité ty strategické vojenské bezpečnosti. Zabývala se Biska třeba jenom tím, jak uvalená embarga jsou u nás vedou k tomu, že některé naše firmy nemohou vyvážet, ale to, co my nevyvážeme, vyváží ty silnější, kteří to umí ošetřit pozičně. A ničím se ta Biska nezabývala. Jestli vyhlášené embargo z bezpečnostních důvodů vlastně není jenom obyčejná lumpárna, která má za cenu oslabit ty slabší, kteří se nemůžou bránit. To je potřeba řešit a zdokumentovat a bránit národní zájem. Ano, proto taky je prezident Zeman nazval čučkaři Bisku, protože podle té výroční zprávy, která aspoň byla zveřejněna,
tak tam se zabývají opravdu tím, že tady je rejdiště špionů ruských, čínských, já nevím jakých, ale to je přece dávno známý fakt, že tito lidé jsou, nejsou žádní špioni, kteří by se tady někde maskovali falešnýma fousama, ale sedí na vyslanectví, když to bylo všude, i naši máme takové lidi. A přesně vůbec se nezabývala tím, co jste říkal. Nezabývala se třeba tím, že bychom měli se obrátit na otevřené trhy do Indie, do Číny, do Ruska. A oni navíc to chtějí zavřít, ta biska. No tak on to řekl hezky Štěpán Kotrba v nějakým článku, který se toho týkal, kdy řekl, že prostě je naprosto nepřípustné, aby se BIS z hlediska zákona, který pro ní platí, chovala jako lobbystická firma, ale jako lobbystická firma, která nepůsobí tady, ale která ze zahraničí chce bodovat na úkor českých firm. No to přece opravdu není možné. Navíc, jestli se pamatujete, a to je moje otázka další, když se stal ten incident v Kerské Užině, tak tady byli politici, kteří okamžitě žádali, aby Česká republika na Evropském parlamentu požadovala další a další sankce proti Rusku. Přičemž nejvíc na těch sankcích proti Rusku prodělává právě Evropa a vydělávají Spojené státy. No tak samozřejmě, a to je třeba téma, kterým by se dneska měla zabývat. To, že máme partnery a spojence a definujeme jako partnery a spojence jednak veřejně, jakožto tedy státní doktrínu, a jednak s nimi máme i teda privilegované smlouvy týkající se členství Evropské unie, členství na to a podobně. To je všechno v pořádku, ale to, že jsou to naši spojenci a partneři, tak přece vůbec neznamená, že si nebudeme i vůči ním chránit ekonomické zájmy, nebo že oni se pokusí na úkor našich podlivem lobbingu jejich firem získat určité výhody. To přece každý blbec ví, že takhle funguje současný svět a že když jednoznačně budeme vytvářet toho nepřítele na jedné straně, tak tím víc budeme okrádáni. To myslím, že dojde každému. No jak vidíte, tak bysce to nedochází. No tak nedochází to těm, kteří podlehli té demenci ze slouhovství, ale ta je opravdu šílená. Tam ta úroveň racionality, morality klesá na úroveň, jakou jsem si ani nemyslel. A bude to asi tak pokračovat. Podle mě ta demence ze slouhovství se stane klasickým příkladem demence, která má sociální příčiny a bude její anamnéze a popsána. Bohužel to léčení není jednoduché. Prevence je asi jednodušší. Léčení bude velmi obtížné. A ta léčba proběhne úspěšně, pacient zemře. Další téma. Teď by se mělo za dva dny schvalovat na půdě OSN druhý globální pakt. Ten první, pakt o migraci, globální pakt o migraci, Andrej Babiš a Česká republika tím pádem odmítla. Žádný náš zástupce neodlétl do Maroka, protože se tvrdilo, že už jenom samotná účast je souhlas. Ale teď se děje zvláštní věc. Teď se neustále hovoří, že za dva dny by se mělo schvalovat ten globální pakt o uprchlících. Ono je to totéž v podstatě. Ale oni pořád, i premiér Babiš hovoří, že už jsme odmítli pakt o migraci, o co tady jde? Já jsem nikde neslyšel, že by vláda pověřila premiéra, aby jeho zástupce, tedy pravděpodobně Petříček, v tom New Yorku odmítl podepsat i ten globální pakt o uprchlících. Jak to vidíte vy, pane docente? Tak já myslím, že Petříček dostal jasně za úkol, aby deklaroval, že jsme nepřistoupili k tomu prvnímu paktu a tím pádem není možné ani ten druhý, a dále můžeme to i deklarovat. Já si myslím, že v tomto smyslu mě nevždycky uspokojuje se mi stanovisky pan premiér Babiš, ale když řekl, že přece nemůžeme legalizovat ten
nejsvýštější typ obchodu s lidmi, kde se mezi lidi, kteří, myslím, mezi ty, kteří potom emigrují, mezi část z nich, ne mezi všechny, někteří jsou až moc dobře informovaní, o co jde, a jsou i připraveni po stránce ideové i technické. To jsou prostě normální invazivní vojska, ale někteří z nich opravdu nevědí, o co jde, ty tam slouží jako křoví, nebo jak bych to řekl, jako fikový list. A je to naprosto bestiální tyto lidi pod záminkou nepravdivých informací někam hnát a legalizovat ti, kteří na tom finančně vydělávají, jako nelegálně. Prostě obchod s lidmi, který nemá obdobu, který, jsem viděl tu Angeliku, jo, jak si ji tam prodávali na nějakém trhu, abych si zaspomínal na mladý leta. No a toto je ještě horší obchod s lidmi, než ten, který je v té Angelice zobrazený. A toto máme legalizovat, co to má být ten výdobytek civilizace na současným stupni jeho vývoje, to snad nikdo nemůže myslet vážně. Ale víte, co je zajímavé, a to je taky další otázka, jakmile premiér, já nejsem příznivec Andreje Babiše, ale jakmile on prohlásil, že Česká republika odmítne globální pakt o migraci, tak se proti němu z Evropské unie, z Evropské komise rozjela ohromná akce proti němu. Samozřejmě to vyprovokovali Piráti, kteří podávali tři různé stížnosti na Andreje Babiše a o jeho střetu zájmu a já nevím, a, že ty svěřenecké fondy jsou jenom na voku a tak dále, a tak dále. Zkrátka, mně připadali Piráti jak žalobníšci z minulého režimu, kteří žalovali do Moskvy. Nicméně ta Evropská unie proti němu rozjela takovou šílenou kampaň, že mu snad ty preference vylezou nad 50%. Co na to říkáte, pane docente? No, já bych tam viděl ještě jinou analogii. Já vím, že spousta gestapáckých vyšetřovatelů si stěžovala, že byli zavaleni udavačům na základě sfabulovaných, zkreslených informací a že se v tom museli vyznat, aby našli ty skutečné lumpy a že část, nebyla jich většina, zdaleka nebyla jich velká menšina, prostě se velmi horlivě snažila bonzovat cizí moci na základě zkreslených údajů. Že se k ním přidají Piráti, že se k ním přidá Bartoš, to bych fakt netušil. Podle mě to je obrovský poklesek a asi se Bartoš rozhodl, že povede Piráty cestou zelených, tou bursíkovou cestou zelených do politického nebytí. Další věc, co říkáte tomu, že pan premiér Babiš vyjádřil velkou nespokojenost s fungováním pana ministra zahraničí Petříčka. Nehovoří to o tom, byl docela ostrý v tom vyjádření, že si ČSSD musí udělat pořádek. Nemyslíte si, že to je taková první vlaštovka toho, že ho bude odvolávat? No, to může být i první vlaštovka toho, že on tam dneska už sociální demokracii nepotřebuje a bude jí tam dávat najevo, že je trpěna. Babiš si může taky načasovat předčasné volby, třeba když bude chtít, což si dneska někteří patrně neuvědomují. Pokud se Petříčka týká, tak já jsem si nikdy nedělal iluze, že je to politik, který se bude řídit pochopením současné doby a hájit zájmy naší země, ale že to bude taková nula, to jsem fakt netušil. Já si nepamatuju a zeptám se vás, pane docente, měli jsme někdy v historii České republiky horšího ministra zahraničí než pana Petříčka, a to i přesto, že tam byl Karel Schwarzenberg? No, ono, víte, ta doba se mění a to, kdo byl jakým tlakům kdy vystaven, tak pokračuje. Ale tady tohle je ministr nula, který je prostě čistá figurka, toho nikdo nemůže brát vážně, že jo. To je to horší, no ne nula, no. Tam to řídí všechno pan Poche zezadu, protože pan Petříček ho jmenoval nějakým svým poradcem a takové věci. Takže
jestliže pan prezident jasně řekl, že poche na ministerstvu zahraničí nebude fungovat, tak teďka podepsal jmenovací dekret pana Petříčka, no a tím pádem tam dostal i Pocheho. Takže v podstatě ten odpor proti Pochemu byl jenom takový, řekl bych, na oko. No tak tady to jsou ty technikálie. Já si myslím, že ani prezident netušil, že mu nabili takovou nulu, prostě přesahovala to jeho horizont, přesahovala to horizont jeho představivosti, můj taky konec konců. Teď jsme se spolu ještě nebavili o tom kertském incidentu, a ten kertský incident byl velice dobře naplánován, protože na základě jeho, toho incidentu, odmítl Buenos Aires na G20 prezident Trump pracovní schůzku s Vladimirem Putinem. Oni se sice setkali jenom chvíli na takové zdvořilostní zdvořilostní návštěvě, ale pracovní schůzka to nebyla. Jak vidíte ten, z vašeho pohledu, ten celý incident v té kerské úžině? No tak, tam jsou dvě věci. Jednak, co si řekl Putin s Trumpem, já myslím si, že těmi svými reakcemi si všechno sdělili, potřebovali, že oni chápou tu hru, která je. Trump to nemá jednoduché, protože vlastně bojuje proti té nejsvinštější podobě toho Deep State, jaká se kdy v Americe vyvinula, a probíhá tam zcela otevřeně to, co já nazývám hybridní občanskou válkou. Myslím si, že on postupně hlavně si uvědomuje, o čem ten boj je, uvědomuje si, jakou sílu má ten nepřítel a jaké kroky musí dělat, aby posílil váhu té legálně zvolené administrativy ve volbách oproti tomu Deep State, protože už starší byl poslední prezident, který se pokusil ještě hrát nějakou rovnocennou roli proti tomu Deep Stateu, který nebyl tehdy tak zdegenerovaný, jako je dneska. Tak to je jedna věc. Jo. Já si myslím, že oni si těmi kroky, které činili, a to, jak se reagovalo na tu možnost, na samotnou možnost setkání, aby se si dva lidé podali ruce a prohodili pár slov, tak jak to přivádělo k zuřivosti některé, že jo. Tak oni si řekli, myslím si, že dost. A oba si uvědomují, v jaké ne úplně jednoduché pozici jsou. Druhá věc je to, co se odehrál v Kerském zálivu, no tak tam bylo takových pár magorů v televizi, kteří říkali, že to udělal Putin, protože mu padají preference, a přitom Putin samozřejmě má daleko do voleb, vždycky tyhle věci je potřeba načasovat, on to opravdu nepotřeboval v tu chvíli, zatímco Porošenko se Framensky, a když se podíváme na lhuty prezidentských voleb a kolik dní mu ještě zbývá, aby vyvolal nějakou velkou provokaci, tak tam to bylo všem jasné, aspoň jeho proti kandidátům a většině poslanců v parlamentu. Pokud si vzpomínám. Tak když už i to bylo jasné i Tymošenkovi a ukrajinskému parlamentu, o to jde, tak zneužívat to tak, to už jenom svědčí o tom, jaký z nás dělají hlupáky, nebo co si myslí, že jsme za hlupáky. Já myslím, že to každému došlo, že to byla jednoznačně Porošenkova akce, hloupá, nepřipravená a co k tomu ještě vyzvedat? Samozřejmě bylo to načasované právě před tím Buenos Aireským schůzkou G20. A další taková věc, já jsem tady v minulém pořadu hovořil o problémech Angely Merkelové s letadlem, které teda s vládním letadlem, tím vládním Airbusem, a že nakonec se muselo vrátit z toho moře, když opustilo holandský území, a nakonec tam přilítla se zpožděním, ale normální klasickou linkou, a to v business třídě. Tak co říkáte na to, že i o Merkelové se říká, že je nejmocnější žena světa, tak i ona má problémy s technikou. Není to podivné? No ne, no tak technika není nikdy 100% dokonalá, proto já se bojím lítat. Já vždycky, že do letadla, tak mám strach. To se vždycky může stát. A takhle, toto já bych spíš si myslel, že to opravdu
opravdu byla spíš technická porucha. Kdyby ji chtěli sejmout, tak to udělají, v tom by nebyl problém. Možná, že se dá uvažovat, jestli někdo nechtěl udělat, ty musíš poslouchat, ale ani to myslím, že tam nebylo. Prostě bylo to normální, tam byl nějaký výpadek komunikace, že jo, no to se může stát. Já mám pár kamarádů, plecu, a oni říkají, to se stává poměrně někdy. Ono jim vypadlo totálně všechno. Totálně všechno. Tam mi ukazuje, že GPSka se ztratila z oblohy. Ale jo, ale pak se zjistí, že to není zase tak strašný. Nemyslím. Spíš bych si typoval, že to byl normální technický problém. Já jsem původně si myslel, že to bylo kvůli tomu, aby se nesešla s Putinem, protože se určitému Deep State nelíbí, že spolupracuje s Ruskem na Nord Stream 2. Ona je donucená k tomu právě těmi velkými německými firmami, které tam spolupracují s tím Gazpromem, nebo jak se to jmenuje to rusky. A Donald Trump, ten úplně řičí vzteky, když slyší o tom Nord Streamu 2, tedy přivádění plynu do Německa nikoli přes Ukrajinu, ale okolo. Nemyslíte si, že i toto by mohlo být jakoby záměrem, aby se tam ta Angela včas nedostala? No, to je zase ještě jinak. Víte, ten Nord Stream je tak výhodný, že alternativa při omezení jaderných elektráren, ke kterému došlo, tak by znamenala tak výrazný dopad například na Němce, zejména v podmínkách toho, že musí sanovat teďka narychlo ty problémy Itálie, Francie, to částečně musí to Německo zasanovat, chceli udržet aspoň zdání té EU. Že ještě k tomu přidat to zdražení plynu, ono najednou ta jiskra může přeskočit a najednou se může Německo dostat do velkých problémů, do kterých ještě nebylo. Takže ono se s tím nežertuje. Prostě ukází někoho tím, že mu způsobím poruchu letadla, aby vypověděl Nord Stream 2. Ono to vypadá líbivě, vypadá to, že jde o velký peníze, ale ono zase nelze tak hazardovat s tou situací ekonomickou Evropy, která může vyvolat najednou hnutí, které už potom neskoriguje nikdo. No tak ona už má náhradnici Angela Merkelová v čele CDU, už jsme jí byli... Ale to sociální demokracie německá taky měla v podobě Schmida. Ono je to takový Schmid římská dvě. Víte, to já... Už samo toto bude velký problém. Naštěstí ten je na nějakou dobu oddálen, takže toto vůbec nehraje nějakou roli. Vrátíme se zpátky do naší české kotliny. A zajímal by mě váš názor na to, že na jedné straně, zase k tomu bavím se teďka o premiérovi, na jedné straně premiér Babiš z rozhovoru dneska pro Právo horuje proti migraci a na druhé straně minulý týden, když poslanec SPD Jiří Kobza navrhl sněmovně zařazení mimořádného bodu na jednání sněmovny a tím bodem byl právě onen globální pakt o uprchlících, tak sněmovna to i hlasy ANO, poslanců ANO, ale i ČSSD, a o komunistech nemluvím, ty vždycky hlasují s tím, jakým páničky nařídí, ale zamítla to zařadit i na program jednání. Nejenom kdyby zamítli později usnesení nějaké, ale oni to nedovolili ani na té půdě sněmovně projednávat. Co tomu říkáte, že Andrej Babiš na jedné straně hovoří ne migraci a na druhé straně jeho vlastní poslanci hlasují naprosto opačně? No já myslím, že v tom bylo dost toho, co se opravdu nazývá politikaření, že chtěli před národem prodemonstrovat to, že oni mají ten reálný vliv a že Okamuru nikdy nikdo nepřipustí k tomu, aby měl takový vliv, aby ho mohli brát jako partnera. Proto taky na druhé straně se Okamura dost násilně a ne úplně úspěšně snažil proniknout tehdy do té opozice vůči Babišovi s
celkem rozumnými požadavky z jeho strany, ale když si uvědomíme, jak to bude mediálně interpretováno, jak to chápou lidé, tak to nebyl zase úplně tak šťastný. Tak. Nebyl, čili nebyl. To, co udělali Babišovci a Komanči, opravdu čistě z politických důvodů. Víte, ono se říká o politice, že to je umění možného. Pokud by politika, pokud ve sněmovně funguje takovýmto způsobem, tak se vůbec nedivím, že tady máme takový bordel, jaký máme. Protože jestliže tohle to byl rozumný názor, rozumný návrh, tak jenom proto, že to navrhla strana, která se nesmí akceptovat, tak se o tom nejedná. Vždyť je to, já se vůbec divím, že ti lidé ještě... Víte, kolik takových návorů, který zase dali komunisti, taky neprošlo, jo? Mě to spíš mrzí o těch komunistů, kteří měli být v tomto smyslu trošku solidární, protože oni sami dali, kromě blbostí, které taky někdy dávají, ale dali velké množství kvalifikovaných návrhů a jenom protože dali, oni tak to taky neprošlo. Ano, to je taky špatně. Ano, například... No. Takže od nich bych čekal, že to nebudou opakovat vůči někomu, kdo je momentálně slabší, no, tak to udělali. No, nikdo není dokonalý. No, oni udělali další věc. Oni udělali to, že podpoří, když tam už jednali o Istanbulské úmluvě, což je totéž v podstatě o násunu sem těch lidí z té Afriky a z té Arábie, je to totéž, tak komunisti deklarovali, že to proto budou hlasovat. A dokonce v Halo novinách jejich nějaké ženy se rozčilovaly, proč se o tom, jako je Istanbulská úmluva, vůbec hovoří. A přitom tam se jasně uvádí v těch bodech 60 a 61, že zaprvé budou tady neziskovky nadřazené nad zákon, nad policii, nad soudy, které budou moci odebírat děti, budou mít právo vstupovat do bytů. Nikdo je nesmí kontrolovat, nikdo nesmí kontrolovat, odkud dostávají peníze, na co je vykládají. A oni proto hlasují. Pane docente, nezlobte se na mě, no, ale... No, takhle to tam napsáno není a neskučený čtenář to tam ani nenajde. Ale je to tam. Problém je, že žijeme v době gumových zákonů a nad vlády výkladů, dokonce nad logikou, jo? Takže skutečně ten dokument z tohoto hlediska je nebezpečný a je dobře, že dopadl tak, jak dopadl. No. Moment, já mluvím o Istanbulské úmluvě. Ten ještě nedopadl. Istanbulská, no dopadne, no to já myslím, že neprojde. No, zatím, když jsme se o tom bavili s poslanci SPD, tak říkali, jediný, kdo jsme proti tomu, tak jsme my se SPD. No, to oni říkají, to je propaganda, to dělají, ale podle mě to neprojde. Uvidíme, necháme se přesvědčit. Ale ještě by mě zajímal váš názor na to. Já jsem tady už jednou prohlásil, že čím víc se na Andreje Babiše bude útočit, teďka se do něj pustila i Transparency International, tak tím víc v podstatě on bude získávat preference. Prosím vás, proč to ti lidé takhle neumětelsky dělají? Oni nedokáží žádná fakta, oni jenom mluví s nějakým jsou keci. Jo, proč to dělají? Vysvětlete mi, proč to dělají, když vidí, že to k ničemu nevede a že pokud Andrej Babiš se nerozhodne sám, že odstoupí, takže ho z toho postu nikdo neschodí. A kdyby vyvolal předčasné volby, tak to vyhraje daleko větším rozdílem a ty strany, které do něj teďka útočí, tak ty se tam ani nedostanou. Co to je za lidi, že tohle to dělají? No, to je souboj B versus B, že jo, to je Bakala Babiš. Bakala, který vládne prostřednictvím svých pohunků, mimo jiné tady těchhle, a Babiš, který tím, že neměl připravený pohunky, tak do toho v určité chvíli a neúplně rád musel vstoupit sám a teď jede tu jízdu na tygru. Takže to je na jedné straně ten, kdo to odráží osobně, a na druhé straně jsou ti pacholci nebo ti pohunci, kteří jsou nasazováni do toho boje proti němu.
Je to docela zajímavý. Podle mě si Bakala nedostatečně vyhodnotil jednu věc, že prostě se peněz má nedá koupit všechno. Babiš je vehnal do situace, kdy, aby neprohrál, tak se musel opřít o lid obecný, aspoň částečně, čím přišel i na jiné myšlenky. No a teďka vznikla situace tohoto typu, že není pravda, že by Babiš kontroloval větší část toho mediálního mainstreamu, ale mám podstatně větší oporu z dola a teď probíhá nějaká válka mezi takto personifikovanými velmi silnými finančními skupinami, tak už sledujeme, uvidíme, co se zajímavého dozvíme. A ty lidi nějak si vyhodnotili, že prostě toho Babiše mají částečně pod kontrolou, protože se on musí opřít, zatímco Bakela to je tak, no, už to, jak zacházel s těmi lidmi, kterými z národního střechu nad hlavou, naopak privatizoval, že? Tak si o něm nedělají iluze a vlastně to i bojí o to, jak se lidé u nás vyznají. Obecně platí patrně, nechoď Vašku spány na léč, čili by se lid měl chovat co nejvíce zdrženlivě, ale přece jenom aspoň v podobě preferenci by nějakou vůli měl vyjádřit. Co říkáte tomu, že herci a umělci, teďka to neříkám pejorativním, ale oni se tak označují, se obrátili na Senát s tím, aby opět vyjádřili nedůvěru prezidentu Zemanovi a premiéru Babišovi. A obrátili se 5000 nějakých umělců na Senát, kde samozřejmě proti těm dvou osobnostem v současné podobě Senátu našli příznivou odezvu. Co říkáte snahám těch umělců, teď to říkám v uvozovkách, kteří chtějí zpochybnit demokratické svobodné volby? A to nejen prezidentské, ale i parlamentní. Proč to dělají? Já jsem ten manifest četl, Zastavte Zemana, že jo? Nebo ano. Tam je dokonce Zastavte Miloše Zemana, se to jmenuje. Právě ten právní rozbor jim dal takzvaný odborník na ústavní právo ověnčený titulí Kysela, vedoucí katedry politologie mimo jiné, čili on není ani vedoucí katedry práva, oni z toho vycházejí. No to je právě to, co jsem nazval tou demenci ze slohovství. Prostě ti, co nejsou dostatečně úspěšní ve svý branži, nemají na to, tak si vyhodnotili, kde je ta moc. Jo? To je ta, já tomu říkám, současná globální moc, která má hodně dlouhý prsty. A domnívají se, že jejím slohovství si naplní svoje kariérní a podobné ambice, že se stanou slavnýma, protože vždycky s tou panující moci je potřeba vycházet dobře. Ale proč tam je podepsat? Dali interpretaci používání dvojího metru touto mocí, oni si to osvojili. Jakmile se vnitřně přesvědčíte o tom, že takovýto výklad dvojího metru je normální, tak v tu chvíli z toho začnete opravdu blbnout. Já to teda nazývám to demenci na základě působících sociálních faktorů. Opravdu to vede k naprostý omezenosti, zapouzdření, no a důsledky vidíme, no. Kdyby to podepsali nějaký neúspěšný, ale proč je tam přes pro Boha podepsán třeba Svěrák? U těch lidí mě to překvapuje, protože on opravdu přesvědčil, myslím si, že lid obecně svoji poměrně vysokou inteligencí, moralitou ve svých dobách, možná se na něm podepsalo stáří. U něj se podepsalo stáří, to by se dalo celkem pochopit, ale například Jan Hrušínský, ten vyjadřuje se takovým způsobem, že se jeho otec musí obracet v hrobě. To je pro mě to nepochopitelný. No, u něho je to tím, že on zase na rozdíl od třeba svého tatínka zase tak o svých výjimečných kvalitách nepřesvědčil.
Máte naprosto opravdu, na rozdíl od táty, pan Jan Hrušinský jako herec, nic moc. Ono to je takové, řekl bych, je to folklor. Na jedné straně nám teď policie České republiky na Facebooku vyhrožuje, 9 bodů tam uzveřejnila, co jsou to možné trestní stíhání ze sazbou až 2 roky, kde se tam uvádí od pomluvy, poškození cizích práv a tak dále. Ale není tam, a tím nám vyhrožují, že jenom i na tom Facebooku, že to může být trestné. Ale neslyšel jsem tam ani jednu věc, že by bylo trestné nadávání na prezidenta. To tam uvedeno nebylo. A na prezidenta se nadává už 6 let a stále víc a víc. Tak co tomu říkáte, tomu vyhrožování té policie? No tak hlavně dokud se budou moct vykládat policejní vtipy, tak je to ještě furt všechno dobrý. To nám ještě zakázat nechcou. To nám ještě zakázat nechtějí, ale zakazují písničky. Já už jsem si kolikrát vzpomněl na Karla Kryla, zakázali hrát a zakázali zpívat. A teďka potom, co vydali, a to je moje otázka na vás, jestli vám to nepřipomíná taky dobu Karla Kryla, co vydali tady ty upozornění na ty paragrafy, které nám hrozí za to, co si tady povídáme, třeba nebo píšeme na Facebook, tak mě napadlo, zase rijem držkou v zemi. No, já bych to spíš dal z té stránky, ona i v řadách policie existuje jedno alternativní řešení, jak uhájit autoritu té policie, nevím, jestli jste o tom informovaný, že oni budou mít na těch služebních mundurech, na těch kalhotách, budou mít zip vzadu, ne vpředu, ale vzadu. Povídejte, to nevím. No, proto, aby ti, co vykládají ty policajský vtipy, mohli políbit prdel. Prdel. Jasný. Teda toto myslím teda zcela vážně, že třeba taková to odpověď policie na tu situaci je podstatně účinnější a lepší a určitě nevede k oslabení důvěry v policii. Já znám spoustu strašně fajn policajtů a když někdo nadává na policii jako na celek, tak mě to vždycky mrzí, protože já znám i policajty, kteří by se rozdali ve prospěch lidí, že kteří to dělají opravdu do dneška, jakoby z lásky. Ano, já znám taky spoustu policajtů, jeden z policistů České republiky je naším věrným posluchačem a přispívá do diskuze a je to vlastenec. Já věřím, že v řadách policie je celá řada slušných lidí, slušných kluků, někteří z nich tady u mě vystupovali, ale stejně tak na druhé straně věřím tomu, že mezi těmi, co jsou v těch pohotovostních ty obrněnci, takže tam jsou braní lidi, kteří by se nerozpakovali dělat proti našim lidem, a já to viděl na vlastní oči, pane docente, to, co dělají ti francouzští. A to je smutné zjištění, že i takoví lidé tam jsou, ale jsou tam. No připomeňme si tu situaci v Turovské, tam byli evidentně nasazení provokatéři. Podle mě ti stejní, co zapálili potom polikliniku, kteří to cvičili s určitou částí policie. Já to vím i ze strany těchto složek. Tak já doufám, že i naše policie bude ta její mainstreamová část, to já si myslím, že ta je poměrně zdravá, že se nenechá nachytat na různé provokace a že když určité turbulence v Evropě, takže my si to snažíme, dokážeme vyříkat vždycky tét a tét, ksicht a v klidu. Pane docente, dáme si teď 4 hodinky vánočních písniček, protože mainstream vánoční písničky nehraje, tak my je hrajeme a ve 4:45 vám zavolám a budeme se popovídat, budeme pokračovat povídání, ano? Výborně, těším se, jo? Ano, budu já taky. Je po přestávce a já zavolám docenta Valenčíka. Už se tak děje. Já se ještě zůstanu potom, je na sebe zamávat. Ano, slyším. Tak ještě jednou dobrý večer, pane docente, už jsem tady zase. Tak jsme zahráli nějaké ty vánoční písničky, doufám, že jste poslouchal.
A já bych měl, než dáme prostor posluchačům mojich SMS-kám, tak bych měl na vás ještě jeden dotaz. Jedná se o té umělecké frontě. Já jsem si přečetl dneska vyjádření herečky Ani Geislerové, která teda na adresu prezidenta Zemana řekla slova, já bych je dokonce označil za hodná trestného oznámení. Co říkáte na to, že tyto lidi si nevidí do úst? Je to přece jenom vůlí národa přímé volbě zvolený představitel, nejvyšší představitel státu. A já myslím, že takovéhle věci se nemají řešit přes, ještě navíc přes právníky, rozumíte? Já řeknu svoji vlastní zkušenost. Já jsem z řady důvodů neměl od určité doby rád Václava Havla. Bylo to konkrétně po jeho projevu ve Filadelfii, čili dávno předtím, než mluvil o humanitárním bombardování, já jsem pochopil, že si ho ta globální moc koupila, že bude průšvih. A teď jsem viděl, jak on se to snažil pokrytecky sám před sebou zamaskovat a nechal se vztahovat do velkých lumpáren. Mimo jiné, ta jeho osoba je nádherně zobrazena ve dvou filmech. V jednom, kde je to přímo o těch listopadových dnech, když si ho tam čalfa namaže na chleba a velmi snadno ho uplatí politickou kariérou, mu vysvětlí, že se s ním počítá. Ten film byl natočený a tento velmi přesně říká, už ho pak nepromítali radši, že jo? A druhý film, který režíroval on sám, já si myslím, že si chtěl představu o Havlovi a jeho vnitřním světě, ať si přečte Odcházení, že to už úplně stačí a tam nemusí nikdo počítat s tím, že to někdo ušel na něho, protože on byl režisérem filmu. Já jsem opravdu Havla neměl rád. Já taky ne. A párkrát jsem se přistihl vnitřně, že jsem si řekl, když měl nějaký zdravotní potíže, že bych byl rád, kdybych umřel. Já jsem se za tuhle myšlenku styděl. Opravdu, já jsem se sám sobě jsem si říkal, to přece není možný a jemu jsem se v duchu omluvil. Přát si, aby někdo zemřel, něco tak fakt hnusného. No ale to je ta elita, oni ztratili naprosto zábrany, jo? Čili tak kdybych to posuzoval z pozice svého vidění. No právě, já říkám, je to něco tak hnusného. Na jedné straně nám tady policie varovala, abychom nepropagovali násilí a nevyšířili poplašné zprávy, když říkáme, co se děje na západě z těch islámských migrantů, co tam vyvádějí, a na druhou stranu tohle to nechávají úplně v klidu. Mě to rozum nebere. No ne, toto, ale někomu veřejně přát, aby umřel, to je hnusano. Je to mimo rámec té kultury, kterou jsem si nějak osvojil a které rozumím. Jo, patří to do úplně jiné doby a do úplně jiné části světa. Tak, teď se dostanu k těm SMS-kám. Píše nám tady dětský lékař Josef Žižka, náš kamarád, píše: pozdrav oběma, pane Valenčíku, víte již o útocích na Svobodné rádio? Pokud je to cenzura, myslíte, že to může pokračovat, nebo tohle dlouho neprojde? Nebo vývoj půjde tímto směrem a nastává nová totalita? Děkuji za názor, Josef Žižka. Nelze vyloučit nic, těžko dokážeme odhadnout ty turbulence, do kterých jdeme, a jaké nástroje ta moc a její lokální průměty použije. Proto je dobré sledovat to, co se odehrává v Paříži. Musíme se z toho učit a poučit. Já jenom připomenu, tady jsou na nás takové útoky, že minulý týden v pořadu na dopisy posluchačů, tak se to nedalo poslouchat. To byl jeden útok za druhým, schazovali nám vysílání. My jsme udělali nějaká opatření, tak právě proto ten dotaz Pepička Žižky. Další dotaz. Zdravím ve spolek. Nemyslíte, že jeden z důvodů útoku na Babiše byla návštěva Orbána? Dále tak široce pojatý střet zájmu se týká velkého množství politiků Evropské unie, včetně komisařů.
protože je velkou módou mít vlastní firmu a brát na ní dotace. Ptá se posluchač Bobo. Co na to říkáte? No, já si myslím, že by bylo docela dobré, aby ten původní Lex Babiš, který byl povýšen na EU-Lex Babiš, tak kdyby byl opravdu důsledně aplikován na všechny, a nejenom u nás, ale po celé Evropské unii. Bylo by to velmi zajímavé. No ale ono, jak vidíte, tak na ty ostatní se to nějak jakoby nevztahuje. Vztahuje se to pouze na našeho premiéra. A znova opakují, pan premiér Babiš není mým koníčkem, tedy, abych to tak řekl, ale to, co se na něj děje, tak to už přesahuje normální rámec, nemyslíte? No, já jsem tam tím, jak jsem odpověděl, měl na mysli ještě jednu věc. Jestliže začneme to, co s čemu se říká, že obecně platí, že se má povýšit, že musí vládnout zákon a ne vláda. Ale jestliže se teďka uplatňuje zákon takto individualisticky, není rychlejší způsob, jak rozložit Evropskou unii. Prostě jestliže se Evropská unie stala vykladačům, jak se vyloží gumové zákony vůči téhle osobě, teďka proti premiérovi jednou se za to bude zavírat každý občan na ulici, že proti němu uplatníme na míru mušitej zákon. No to takováhle moc. To přece není něco, co by mohlo integrovat Evropu. To snad jako nějak víme, ne? A není to náhodou ve společnosti, teda ve spojitosti s tou návštěvou Viktora Orbána u nás? S čím, pardon? To jsem špatně slyšel. Jestli to není, ty útoky taky ve spojitosti, ptá se posluchač Bobo, s návštěvou a přátelstvím Andreje Babiše s Viktorem Orbánem. Ale tak samozřejmě ta celá čtverka, která má ambici se rozšířit zpětku a možná ještě dál, je dneska pod velmi tvrdým útokem, jo? Když jsme mluvili o vylučování ze Schengenu. To se netýkalo jenom Česka, to se týkalo celé čtverky. Ale já si myslím ale, že ten západ té Evropské unie je v takovém stavu, že se to těžiště té morální autority, to, jak se budou dívat ty státy jednotlivé Evropské unie, na sebe navzájem se bude přesouvat do toho unijního prostoru a že tady to se prostě nedá zastavit, tenhle přirozený proces. Teď jsme na forhontu a musíme se snažit, aby jsme kvalifikovaně obstáli. Ano, na to říkala Marine Le Pen, která říkala, že naděje Evropy spočívá, ona to říkala ve východu Evropy. Myslela tím právě ten středounijní prostor, protože pro ně jsme východem. Takže... No tak východ je Rumunsko, která je prostorově srovnatelné téměř s Francií. Východ je Bulharsko, jo? Takže přece no, my jsme ten střed na tom modrém Dunaji. Ano, ale ona to myslela jako na V4, když mluvila o východu Evropy, tak myslela státy V4. No tak taky není dokonalá, musíme vysvětlit, že my jsme ten střed. Ano, když se taky říkalo, že tady máme střed Evropy u nás v České republice. Tak mám tady další SMS-ku, dotaz na vás a přímo profesní. Dobrý večer, zdravím. Mám dotaz na pana docenta, co říká na úroveň humanitárního vzdělávání v České republice jako vysokoškolský učitel, když na Univerzitě Karlově v Praze na Fakultě humanitárních studií byla zadaná bakalářská práce pod názvem Genderové stereotypy v knížce Ferdy Mravence. Za odpověď děkuje Milan ze Severní Moravy. Jo, to jsem taky viděl. Nevím, jestli to náhodou nebyl fake, ale může se to stát. Jinak já nevím, jestli ten zadavatel té práce a ten, kdo ji napsal tu práci, nečet, jestli ví, jaké pohlaví má ten Ferda Mravenec, že jo? Já jsem se ptal spousty lidí a oni vůbec neví, jaký pohlaví má Ferda Mravenec. No, to je nedovyvinutá samička, že jo? To je, ale oni o něm psali jako o něm, o mužském rodu. No, dobře. Já bych dal přednost, aby naši studenti měli základní přírodovědeckého vzdělání a pak se můžou pouštět do náročnějších témat. A aby si přijala svoji genderovou polivštičku. Já bych velmi uvítal, kdyby někdo napsal něco na téma, zda pohádka o slepičce a kohoutkovi je genderově vyvážená.
No, to by bylo taky zajímavé. No a co říkáte, to se ptám já, to nevím od našeho posluchače, na názor několika takových těch šílenců, jak já tomu říkám, že by se měly zakázat některé české pohádky, mimo jiné to vyšlo i z té umělecké fronty v uvozovkách, že jsou genderově nevyvážené a že jsou rasistické a že jsou proti ženské, protože vždycky princezna si se jakoby veme prince a vládne král a ona se stane jenom jeho tou. Co říkáte na tyhle ty názory, že by se měly zrušit české pohádky? No, já jsem slyšel spoustu námětů na toto téma. Mě překvapuje jedna věc, že titíž lidé, kteří říkají, jak ta příroda, jak je moudrá, že ona je vlastně téměř živá bytost, jak se k ní musíme chovat s pokorou, tak najednou chcou napravovat tu přírodu, pokud se týká člověka samotného, pokud se týká toho, co je v něm od přírody, toho, co je v něm přírodního, tak to by napravovali ve stylu poručíme větru dešti. No, já si myslím, že jsou to lidé, kteří by měli fakt se snažit přemýšlet sami na sebou, zda by si neměli doplňovat vzdělání a trošku si cvičit svý kritický myšlení, dívat se na věci z nadhledu a nenechat se vtahovat zrovna do těch pitomostí, které momentálně letí. No ale ono to je docela vážné. Já jsem teďka četl včera takový problém a dokonce se tím zabývaly nějaké kapacity, jak se chovat u člověka, který je fyzicky muž a cítí se ženou, podle současných zákonů se prohlásí za ženu a bude muset jít být hospitalizován v nemocnici. Do jakého oddělení bude zařazen? Mezi muže nebo mezi ženy? A to je přesně tak, problém genderový. Pokud se týká tohoto, tak bych se tady snažil tohle opravdu řešit citlivě, souvisí to s ekonomickými možnostmi příslušného ústavu i s finančními možnostmi na standardu jeho. Snažil bych se po dohodě s ním, kde by se cítil lépe. A samozřejmě, pokud by byla možnost, tak bych mu ponechal i určitou míru soukromí. Jo, to se dá všechno řešit normálním lidským jednáním, jako dělat na to nějaké zákony, to si myslím, že není úplně rozumné. Tak a teďka mám jeden takový kritický dotaz. Dobrý večer, pane Valenčíku, velice rád vás poslouchám, ale u Pirátů jste na jiní. Ta strana byla na jaře roku 2017 na bubnu. A po finančních injekcích v létě 2017 přes různé evropské společnosti různé přesmyčky a přeposílačky dostali příkrm. Je to z části prokázáno, zbytek lze záměrně nesnadno rozklíčovat. Proto už to dávno nejsou oni a hrají opačnou hru oproti jejich začátkům. Mladí na to bohužel sebevraženě skočili. Děkuji za názor a zdravím oba. Petr D. Já bych tady v tomto smyslu ne úplně souhlasil. Víte, za peníze se určité spontánní procesy nedají koupit a ten velmi dobrý výsledek Pirátu byl dán i určitými očekáváními a na druhé straně ani zrada se nedá za peníze. Ta se dá koupit snadněji, ale ne úplně. Čili tam je nějaký určitý vývoj uvnitř těch Pirátů. Oni ve chvíli, kdy na ně byly vyvinuty určité tlaky, když byly požadavky zvenku od některých lidí, kteří vyznávají takzvané evropské hodnoty, aby se začali kádrovat, tak na to skočili a začali se kádrovat. A to je konec každé strany, když se začnou kádrovat pod vnějším tlakem. Teď nevím, jestli to vůbec ustojí. No, bylo by mě líto, ale není ten vývoj tam dobrý. Před 8 lety měli Piráti velice vyhraněný postoj proti jakékoliv cenzuře internetu. Tehdy ostře vystupovali proti tomu snaze přijmout ten zákon evropský ACTA, ale když jsem si četl před volbami v loňském roce jejich program, tak toto, co mi bylo na nich před 8 lety velmi, velmi sympatické, tak jsem tam nenašel. Oni od toho úplně upustili a na druhou stranu jsou teďka čistě mainstreamoví a proti promigrační a probruselští. Tak kde byla ta revolta? V čem?
Já jsem v tom programu tu revoltu nenašel, pane docente. No ale my to tady zažíváme opravdu podruhé. To je to zbursíkovatění zelených. Ano, to, ano. Mluvím, že jste vydali bursíkovou cestou zelených do politického nebytí, protože servilní stranu nikdo nepotřebuje, tím spíš ty mladí. Uvidíme, jak se budou profilovat dál. A kromě stížnosti do Evropské unie, tak jsem sledoval teda samozřejmě dění ve sněmovně a oni Piráti moc těch návrhů na změny nepodávají. Na rozdíl třeba od SPD, které tam už má řadu návrhů na změny, k lepšímu bych řekl, a některé jim neprojdou samozřejmě, některé jim prošly a bude se to jednat třeba ve druhém, třetím čtení, tak uvidíme, ale zatím u Pirátů jsem nějakou tu zákonodárnou iniciativu neregistroval. Oni jenom vydávají proklamace a když slyším jejich šéfa Bartoše, tak to je člověk, který umí mluvit. Ale když slyším některé jejich další představitele, tak se mi otvírá hrůzou kudla v kapse, když jeden jejich představitel, docela vysoký představitel, prohlásí, že Tomáš Garrigue Masaryk podporoval internet a myslel to vážně, tak co na to říct? No, mě tam vadí, mě teda hodně zklamal ten Bartoš, protože jsem myslel, že bude hrát trošku svébytnější hru, ale jinak já jsem si pod Pirátem v tom dobrém slova smyslu představoval spíše toho, kdo okrádá ty bohatý a k těm chudým se chová alespoň trošku vstřícně, jo? Že to nějaký ten Janošík nebo takový ten Robin Hood, nebo jak je to v tom dětským seriále, ti Piráti teďka, jo, má moji mladej to zbožňuje. Ale oni dělají něco jiného. Oni přece nemohou nevědět, jak je Česká republika okrádána, například přes ty reexporty, a oni nahrávají té zprávě BIS, která je lobováním za zahraniční firmy proti českým firmám. Ano. To přece nejsou tak nekvalifikovaní, aby to nevěděli. Nechat se tak levně koupit, to je prostě nedůstojné mladého člověka, opravdu. Bohužel, je to tak. Mám tady krásný dotaz na vás, pane docente. Hezký večer, pane Kapale, a zároveň zdravím vašeho milého hosta, pana Valenčíka. A mám dotaz na vás oba. Prosím vás, kde leží Miroslavova země? Děkuji za odpověď. Moc bych si přála, aby to bylo někde blízko u nás. Ptá se Alena ze Severní Moravy. No to je, já vím, naprosto přesně, kde leží. Leží těsně vedle Půlnočního království. A Půlnoční království má hrad v Průhonicích. Jo. Jestli to... Jo, to je přece ten hrad, kde se točila Pyšná princezna, je v Průhonicích. Tak já bych tu zemi krále Miroslava hledal někde na těch hranicích poblíž. A když jsem řekl, že to vím naprosto přesně, tak teďka zvu každýho, zejména z Prahy okolí, ale i jim, kdo chce přijet do Prahy, nejsou klacenej, ale od 1. dubna bude zase otevřena, on to nezná nikdo skoro z Pražáku, a vy víte, že mým koníčkem je příroda. Ano, bude otevřená dendrologická zahrada, která je na druhé straně od dálnice, tam jak je ta levná pumpa, jo, benzínová. Dendrologická zahrada, a ta je tak nádherná už od toho 1. dubna, že to, a tam je tolik stromů, který by se dali objímat, že to je něco jako země krále Miroslava, tak já tam chodívám vždycky na jaře v tu dobu, tak se tam třeba potkáme. Tak jo, tak se potom domluvíme a my bychom se možná taky přijeli podívat. Jinak... To jsem vás překvapil, že vím přesně. Ano, to teda jo. Vážení přátelé, posluchači, protože máme pořad s panem docentem Valenčíkem po telefonu, tak nevolejte na studiový telefon, protože není připojen do vysílání, takže byste stejně nebyli slyšet. Musí se psát jenom SMSky. To je jenom pro ty, kteří se neustále snažíte dovolat. Dneska do tohoto pořadu to volání možné není. Děkuju. Tak vemu další SMSku, tady jich je. Vyspělé státy, ježiš, takhle, to je to. No, to je SMS-ka
strašně dlouhá. Dobrý večer do studia, jenom taková technická. Zda by mohl pan docent mohl jít někam jinam, protože tam je dost slyšet, jak kdyby jsme byli někde na oslavě nějaké nebo na nějakém debatním kroužku, je tam dost slyšet, jak jestli bych mohl požádat, děkuji Kamiňák Václav. Jinak skvělý pořad. Všechny věci, které tu probírá, ty dávají normálně uvažujícím lidem smysl a hodně mě zaujalo o tom letadle, to jsem nevěděl. Takže děkuji Vladimíre a je třeba společně vyvíjet takové tlaky na ty neokony a dávat jim najevo, že se nám věci nelíbí, že chceme žít klidu a míru. Takže to je od Kamiňáka Václava z Anglie. Budu dělat v maximální míře, já musím občas jít ven a pak vždycky promrznu, tak se jdu na chvilku odlát. Jasný, ne. A nemůžu ten zvuk eliminovat. No a ta poznámka, ten dotaz k tomu byl? Ten dotaz v podstatě byl, zdali se můžou nějakým způsobem eliminovat ten působení těch neokonů. A když já nevím, co to je. To jsou ti, kteří jsou označováni za tu globální moc, neomarxisti a tyhle ty bankéři. Ale to můžou být maximálně figurky, se kterými se tahá na šachovnici. Já jsem se k oni se tady vymýšlí o furt nový pojmy. Já tomu říkám slovo a poskoci globální moci. No tak, jestli někdo chce se dozvědět co nejvíc, tak ať si přečte dneska a potom návazně zítra mám na svém blogu článek právě o té demenci ze slohovství globální moci. Myslím, že se mě to podařilo hodně dobře popsat, jak ta psychická nemoc vzniká, jaké má sociální faktory toho vzniku a jak se dá snadno rozpoznat. Ona je tak už dneska čitelná a jasná, že ta diagnoza, já se doufám, že bude úplně normálně začleněna mezi diagnózy. Ono to ještě jinak, to cokoliv, co má ovlivnit vývoj ve společnosti, musí mít podobu toho, co bylo objeveno tím Dawkinsem a Blackmurovou, to jsou ty memplexy, to znamená komunikační komplexy memů, které jsou schopny se šířit v komunikaci jako dobrý vtip. Když slyšíte dobrý vtip, tak ho rádi vykládáte někomu dalšímu. Tak jakákoliv myšlenka týkající se společnosti musí mít podobu toho memplexu. To bylo třeba to, nemají chleba, tak ať jedí koláče, že jo? To se taky okamžitě rozšíří. Takže my žijeme v takové době, kdy začíná určitý souboj těch memplexů a to jde o to, aby jsme vymysleli nějaký chytrý, který něčím pohne. Uvidíme, jestli se tady někdo chytrý objeví. Mám tady další dotaz. Dobrý den, pánové. Zdravím srdečně váženého hosta, pana Valenčíka a nej moderátora Kapala. Chtěl bych se zeptat, jaký má pan Valenčík názor na Europocheho a zdali po jeho výstupech má ještě vůbec politickou budoucnost. To, co nedůstojně provedl, nemá období. Díky moc, Petr z Praha. PS, biskaři jsou fakt čučkaři. Takže... No, já myslím, že autor už v té otázce si odpověděl, že to byla spíše řečnická otázka. Já si myslím, že tihle lidé samozřejmě jenom škodí. A já si myslím, protože to bylo na oba dva, že pan Poche po pádu pana Petříčka, protože jsem přesvědčen, že pan Petříček tam dlouho nevydrží v té vládě, hlavně když jsem slyšel nebo četl vyjádření premiéra Babiše, takže prakticky oba dva na tom ministerstvu zahraničí skončí, protože to je dvojka, která tam skutečně podle mého názoru nemá co dělat. No, ono se to samozřejmě hnedka posune do úrovně boje, že tím, že zase tam je vydíratelnost zase vzájemná uvnitř sociální demokracie, tak ta hrozba Babiše vyhodím Petříčka, protože to je prodloužená ruka, nebo spíš poskok Pocheho, tak zase Poche řekne, a Hamáčku, končíš taky, protože na tebe já mám tohle. Mm-hmm. Čili já jsem už, ale když jsme to proběhli v té první části programu, tak spíš naznačuje Babiš, že půjde do mnohem většího střetu, kdy mu půjde o to, aby třeba vůbec sociální demokracie nebyla ve vládě. Ano, i to je docela možné. Protože jeho nejlegitimnější řešení momentálně je a myslím si, že o něm uvažuje, co mám nějaké i náznaky,
že prostě řekne tak dobře, tak buď to necháme rozhodovat Brusel, nebo necháme si tady rozdat karty na tom českém stole, ten volič je suverénní, tak ať se vyjádří. Ano, on to taky... Nebudeme to dělat oklikou přes náměstí, uděláme to přes ty urny. Ne, ano. Není to čistší řešení. Ale on už to v podstatě i Babiš naznačil, když řekl, že by se nebránil i předčasným volbám, že i to je jedna z variant. Takže já se věřím, že on ví, kolik má preferenci, jaké má preference, takže by se toho nebál. Na rozdíl od sociálních demokratů. Já tolik nevěřím, ale momentálně a zejména, kdyby to vhodně podal, tak by mohl jít i touhle cestou. Mohl. Další dotaz. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia, vám, pane Kapale, a Vanu Valenčíkovi. S tou cestou Merklové biznis třídou letadlem bych to nepodceňoval. V armádě Bundeswehru prosakují zprávy o spiknutí proti Merklové a její politice. Tedy totéž se děje i ve Francii. Maršálové Francie také kritizují Macrona. Zdravím a děkuji za komentář k uvedené okolnosti. Jirka z Varů. Ano, 10 generálů a maršálů Francie poslalo prezidentu Macronovi otevřený dopis, že nesouhlasí s politikou, jakou Macron a Francie v současné době provádí. Něco podobného prosáklo i o Německu. Tak jestli tohle to nemá ten business class té Merkelové trošičku spojení s těmi generály v těch armádách Německa a Francie. Dalo by se o tom uvažovat, i když Evropa, snad kromě Řecka, si na tyto věci ještě nezvykla, že v Řecku byly, myslím, dva převraty po konci druhé světové války. Ano. Oba víme, kdo je organizoval, ale jakou měli povahu. Pokud se týká takto vyspělých zemí, tak to je přece jenom poměrně silné kafe. Řekl bych to ještě jinak. V případě převratu v tak vyspělé zemi by jakákoliv vláda stála před úkolem zabezpečit řádnou správu a zejména fungování ekonomiky. Což když funguje jakž takž demokratický systém, tak ten systém je velmi konkurenceschopný jakékoliv vojenské diktatuře. A proto by k tomu mohlo dojít, kdyby ještě nějakou dobu se ty tendence sabotovat tu ekonomiku přes přílišnými regulacemi a individualizovaným uplatněním práva, tak to by tu ekonomiku mohlo natolik poškodit Evropské unie, že potom by se vytvořila reálná ekonomická půda pro to, aby mohl někdo jít do vojenského zásahu, aniž by riskoval příliš velkou ztrátu ekonomického potenciálu země. Ale zatím ještě nejsme u toho bodu, naštěstí. Nejsme, oni ty generálové francouzští tím otevřeným dopisem varovali a v podstatě se postavili za ty žluté vesty. No, možná právě proto, aby nemuseli být až příliš aktivní. Jinak ano. My máme určité výročí v tomto roce, no ne úplně kulaté, to bylo před rokem. Právě v tuto dobu přece bylo přerušeno zasedání ústředního výboru komunistické strany Československa v roce 1967, že jo? A právě v tuto dobu generál Šejna a generál Janík, jestli se nepletu, že jo? Který později spáchá sebevraždu, přišli za Novotným s nabídkou, že udělají vojenský převrat u nás, aby ho ochránili. Ano, ano, to si pamatuju, Šejna potom spáchal sebevraždu, ano. Ano, a Novotný na to tehdy reagoval slovy soudružky musí pes Vánoční cukroví, žádný ano. Převrat nebude. Ano, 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 pamatuju na to. Ano, že soudružky musí pec Vánočky a cukroví, ano. Mám tady SMS-ku. Byl to velký politik. Teďka dělám na půl legraci, na půl to měním vážně, jo, protože ta nabídka byla taková těžko odmítnutelná, že jo? No nakonec dopadlo všechno relativně dobře. Nakonec dopadlo všechno relativně dobře, ano.
Tady je. Dobrý večer, pane Vladimíre a docente Valenčíku. Dotaz žádný nemám a chci vám a celé vaší rodině, to je k vám, pane docente, popřát hezké prožití vánočních svátků a do nového roku hodně úspěchu a hlavně, ať slouží to zdraví. A to přeji i všem posluchačům Svobodného rádia a celému týmu Svobodného rádia. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Tak to... No, děkuji, to je tak hezky promyšlený přání, že já se k němu akorát připojím ve vztahu k těm posluchačům, kteří to jsou ještě schopni poslouchat, a taky k vám, protože to je moc krásně formulované. Je to krásně, ano, děkujeme Leošovi Budskému. Takže tady píše Milan ze Severní Moravy, se vrací k té bakalářské práci o genderových stereotypech v Erdy Mravence, tak celá bakalářská práce je uvedena na internetu v plném znění, včetně vedoucího práce, oponenta práce a autorky, píše Milan ze Severní Moravy. Taky bez dotazu, jenom to upřesňoval toho Ferdu Mravence. Doufám, že ilustrovaná kresba by Ondře Sekory. Tady, já si o Mravencích pamatuju akorát tu pohádku, to by měli dávat, to je spíš aktuální. O Mravencích a o Svrčkovi, jestli si pamatuju. Nepamatuju, ne. Jak byli ti budovatelský mravenci, co furt makali a říkali, že si musí tvořit zásoby na zimu, a on na ně kašlal, jenom fidlal na housličky, a když mu bylo potom v listopadu ouha a bejvali by umrst, tak oni pro něj vyběhli a zahřáli ho, nakrmili ho a on jim potom hrál na housličky, čili to bylo v oddělnický třídě a pracující inteligenci. Bylo to krásný, ale ono to vyšlo před nedávnem, to vyšlo znovu tak to jako Leporello a krásně zase v těch barvách, tak to vyšlo znovu, což mě překvapilo. Tak, ale ono, pane docente, ten Ferda Mravenec nedá posluchačům ani posluchačkám spát. Poslouchejte, co píše posluchačka Olga Králová z Dobronína. Ferda Mravenec je samozřejmě kluk. Ten Ferda, ne ta Ferda. A pokud si pamatuji, tak si dokonce namlouval berušku. S pozdravem, Olga Králová z Dobronína. Tak si... Jak to tam to zlobí to rádio? Já se pokusím zase vyjít ven. Ono tam začalo pršet. Pršet? To neříkejte, tady nevím, že by pršelo. Takže můžu zopakovat? Ano, teď tady to slyším lepší. Tak rádio nám neblbne, to asi signál na telefonu. Ta paní Olga se Dobroní napsala, že Ferda Mravenec byl ten Ferda, nikoli ta Ferda, a navíc si namlouval tu berušku, takže to musel být kluk. No dobře, ale ono to je tak, že u toho kolektivního hmyzu jsou prostě toho blanokřídlo a mravenci patří, jak si pamatuju, pod blanokřídle hmyz, že tam je královna, to je jediná plnohodnotná samička, pak je tam několik trubců, ty zpravidla bývají dočasně, a pak jsou to ty dělnice, což jsou v případě mravenců ty mravenci, čili to byl opravdu nedovinutá samička. No. Tady nám píše Jiří. Dobrý den, žluté vesty rovná se řízená barevná revoluce. Opět to začalo symbolicky ve Francii a šíří se to náhodně Evropou. Nepodporovat, píše Jiří. Nejdřív se k tomu vyjádřete vy, pak si k tomu něco řeknu já. No, to je to, o čem jsme se bavili. To je ta úvaha toho Jardy Bašty, toto dává jako hypotézu, ale sám se i k téhle hypotéze staví kriticky. Mně to taky nevychází v řadě parametrů. Nepodporovat, no já budu vždycky podporovat, aby jakýkoliv odpor byl založen na kvalifikovaným pochopení toho, o co jde. Přesně tak. A tady... Každá barevná řízená revoluce šla proti zájmům občanů, zájmům lidí. Kdežto, podívejte se na barevnou revoluci na Ukrajině, kdežto ty žluté vesty tam jsou pro zájem lidí a proti establishmentu, který poslušně poklonkuje a slouží té globální moci. Takže nedomnívám se, že to je řízený. Naopak bych to podporoval. Já osobně ano.
No, já taky si myslím, že to je z naprosto rozhodujícího procenta spontánní proces. I když porovnáte obě verze programu, tak ta jedna vystrkuje ty čertový kopítka. Verze programu, teď jsem nerozuměl. Jo, no, že ta jedna verze programu podporuje, tam jsou určitý jedy namíchany. No samozřejmě, to jsme se o tom bavili v té první části, jsou tam infiltráti, to je jasné celku. Takhle, další dotaz. Pane Velčíku, dovedl byste predikovat vývoj v Evropě? Kolik ještě dáváte Evropské unii? Děkuji a poklidné svátky přeje Eliška Podubecká. Ono se nějak zhoršila ta kvalita teďka, nemyslím, že by to byla sabotáž, ale ať jdu ven, nebo jsou tady, jestli můžete velmi stručně ten otáz ještě jednou moc, prosím. Ano. Pane Valenčíku, dovedl byste predikovat vývoj v Evropě? Kolik ještě dáváte Evropské unii? Děkuji a poklidné svátky, Eliška Podubecká. No to je krásná otázka. Já vždycky jako bývalý matematik říkám, my známe přesně rovnice, kterými lze popsat let koruny, kterou vyhodíme nahoru, která rotuje a která dopadne. Akorát nedokážeme spočítat, jestli to bude hlava nebo orel, protože ta citlivost na ty vnější vlivy takovýchto procesů je obrovská. U společenského dění je to také tak. Čili nelze říct, jako kdy, co se semele. Navíc tady trpíme obecně deficitem informací, ty nemá nikdo, protože jsou různé vlivové struktury, z níž každá má pouze část těch informací a navíc s nimi obchoduje. Ale pokud se týká Evropy, to nejdůležitější, co bych mohl říct, teď je obrovská příležitost pro to, aby se emancipoval středounijní prostor, to znamená V4 plus Rakousko, případně nějaké to okolí. O to musíme dneska usilovat. Nesmíme se nechat vyloučením ze Schengenu. Tady máme ten prostor, protože my jsme schopni tyto země spravovat relativně kvalifikovaně. Se vším všudy, co tady máme. Tady jenom dovětek, píše Petr. Ti Piráti dostali nakrmeno právě proto, že měli perspektivní preference v tom času. Bylo potřeba je koupit a správně nasměrovat. To je běžná praxe, ano? Tak co na to říkáte, na tento poznatek? Ano, to samozřejmě. Teďka je potřeba, aby my jsme přišli s načasovanou aktivitou a v návaznosti na to, co jsem řekl předtím, strašně málo využíváme osobních kontaktů s našimi nejbližšími zeměmi. A těmi bude vždycky Slovensko, Maďarsko, Rakousko, Polsko, Sasko, Bavorsko, to jsou nám nejbližší země. A s tím, abychom měli spolupracovat a bránit se tomu nátlaku té Evropské komise, protože co si myslet o lidech, jako je Jean-Claude Juncker, stačí se na něj podívat, že? No ne, ale tak to je přece člověk, který nejenom, že proslul tím, že to je, že tím, jak je škodlivý pití alkoholu, že způsobuje i šíjas, že jo, jak víme. To, já si myslím, že Evropská unie by měla jeho fotku dávat na všechny lihové výrobky s nápisem pozor, pití alkoholu způsobuje i šíjas. Ale on proslul tím, že vlastně on umožnil, když byl předseda vlády, to, aby se ze všech zemí, ve smyslu teda finanční skupiny všech zemí, spojte se přes Lucembursko, což přiznejme si nebyla jedna z největších zemí Evropy, největší zisky transferovali do karibských zemí, aby se okradly rozpočty o obrovský peníze. Tak za toto on byl povýšen jako hlavní jako europrezident. To nebyla vlastní zrada nebo eurozrada, nebo já nevím, jak bych to nazval. Víte, to je přece něco šíleného, no tak tyhle party se musíme zbavit. To je jasné. To navíc, co říkáte tomu, že Lucembursko nás chce zažalovat jako Českou republiku u Mezinárodního soudu, protože odmítáme vrátit Lucembursku majetky, které patřily Lucemburku. Jo. No tak já už tomu nemám co dodat, no. Je to už nejde, jsou to nesmyslné, to se budeme vracet do 16. nebo 15. století, nebo 14. století dokonce, když tady vládne. No, já bych,
To můžeme, no, buď to nějak budeme konsenzuálně držet ten únor, anebo to vrátíme, dejme tomu opravdu ty Bílý hory, no, no, to je taky dobře. Dobrý nápad, mě by to nevadilo za stolik. Já se těm Lucemburčanům směju, to je nesmysl přeci. Další dotaz, pěkný večer pánové, pane Valenčiku, co si myslíte o vyjádření na webu Policie České republiky, že sice je svoboda před projevem, ale není zaručena po projevu? Nevím, jestli je to arogance moci policie nad lidskými osudy, anebo podivná forma zastrašování obyvatelstva, kombinovaná se zapíráním zákona 182, které má chránit občany před cenzurou slova. Můj názor třeba je, že Policie České republiky otevřeně podpořila cenzuru na území České republiky. Co vy na to, pane Valenčíku, ptá se Bohumír Gruber z Brna. Ano, jsou různé cesty, jak se snažit omezit svobodu slova. Ono to bohužel naráží na listinu práva svoboda, ta není tak snadno překonatelná. Já i s odvoláním na tu zprávu být, tady jsou jediné věci, které se dají použít, šíření poplašných zvěstí jako trestný čin, pomluva jako taky trestný čin, ale to se strašně obtížně prokazuje, veřejná osoba musí počítat s tím, že je vystavená kritice, a potom je to cílená difamace soukromé osoby v občanskosprávním sporu. Tam je snad největší šance na úspěch, když někdo půjde touhle cestou. Ta právní ochrana je podle mě v současné době dostačující, a jinak, jak se každý brání sám svoji argumentaci. Nejhorší je, já znám to ze svých zkušeností, když je proti vám kampaň a vy se nemůžete bránit. To je velmi, velmi asymetrická situace. Toto by mělo možná být lépe zákonem ošetřeno. Mám tady dotaz ze Slovenska, ale přečtu to česky, protože naši posluchači ze Slovenska říkají, že to říkám špatně, tak to řeknu česky. Dobrý večer, pánové. Pane docente, koho typujete za příštího prezidenta Slovenské republiky? Máte nějaké favority? Ptá se Peter z Bratislavy. Nebo neohodnete? No, tak já osobně mám takového favorita, to je doktor Harabín. No a kdo jiný by tam měl být? Přesně tak, jo? Takže máme stejného favorita. To je, já jsem ho nazval nějak, já jsem mu věnoval malinký článeček na svém blogu, velmi mě potěžilo, že ten článeček byl velmi sdílený a velmi čtený. Já jsem to nějak napsal, jestli vůbec víme my Češi, že na Slovensku budou brzy volit prezidenta. Já jsem moc na tam nazval, že to je člověk, který neumí říkat nepravdu. To je hezky, ne? Ano, to je hezky, ano, ano. Ano, to je... Jo, Harabin jednak má kvalifikaci, ano. Protože to je jeden ze špičkových soudců, jednak svůj charakter prokázal, ano. Jednak je velmi vtipný člověk, že jo? Ale hlavně to je člověk, který neumí říkat nepravdu. Obecně pro současnou politiku je nepoužitelný, ale právě proto by měl být prezidentem, aspoň by měl Miloš Parťáka. To by měl, ano, já si myslím, že by si rozuměli. A protože se blíží devátá, tak tady mám poslední jenom připomínku a čekáme vaši repliku. Dobrý večer, pánové. Docela jsou v tom našem protektorátu Lucembursku drzí, ne? Říká Pavel Řezniček z Karlových Vár. Ty Lucemburčané, že jsou v tom lucemburském našem protektorátu drzí. No, asi tak. Jo, dost. No, třeba oni si přečetli toho Nerudu a chcou být tou malou hvězdičkou, kolník se velké točí. Točí, ano. No nic. Jinak Lucembursko je na to, že není největší, tak je to hezká země. Lucemburg je pěkný město. Je tam Palachova ulice třeba. Já Lucembursku přeju všechno dobré a jsme si blízci. Ten Karel IV. Tam byl, myslím, 30. A od našich hranic až k Norimberku vede turisticky značená Via Carolina, je značená na bílém poli červeným českým lvem. Na německé straně to je nádherný, já měl slzu v oku, vede třeba přes městečko Zulzba, kde je muzeum Jana Husa, protože tam přespal. Takže máme kámoše
máme kamože i po celé téhle cestě přes Rotterberg před Vánocema, tam už budou všechny hotely vyprodaný, nádherný místo, tak tím zřejmě doporučuji. Čili nedémonizujme tuhle tu část, tam jsou taky normální lidé a patří k nám. No. Jasný. Pane docente, já vám přeju, protože už se do Vánoc neuslyšíme, tak vám přeju i vaší rodině krásné a pohodové prožití svátku vánočních a do nového roku hodně zdraví, vitality a štěstí. Takže vám i ve vaší práci, i ve vašem podnikání, teda myslím politickém angažování se. Takže tohleto myslím, že mám vyřizit nejenom za tým Svobodného rádia, ale i za posluchače, kteří naše pořady poslouchají rádi. Také všem i vaší paní, ze kterou občas si zmailneme přes komunikaci, přes nějak ten můj blog. A kdybych chtěl podiskutovat víc, tak může taky přes ten můj blog mě ještě taky podrážit nějakou další otázkou. Všechno nejlepší vám a těším se na další slyšení. Asi až po novém roku, protože já jsem v zahraničí. Ano, asi až po novém roku, ale to já se zase ozvu. Taky jo? Všechno nejlepší ještě jednou i vám, i vaší paní samozřejmě. Nasáno. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Valenčíkem a já myslím, že to bylo docela výživné a protože máme už po 9. hodině, tak pustím ještě jednu vánoční písničku a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Já se s vámi taky loučím a přeji vám dobrou noc. A teď ještě tu písničku. Tak, a už to jede.